Nasleduje teraz pán doktor Mojmír Vlašinok na našom útoku. Daleká cesta má, je volaný. Tady je. Dobré odpoledne. Já teda doufám, že tady najmujete. Tam byla zřízena obora chovatelů zvěře, tehdejší kmenové stavy byly 500 kusů lesního dobytka, tyto stavy jsou dneska tam stále vysoké a ten režim celého toho území, ne celého, větší části toho území je právě jaksi modifikován tady tímto okolním chovem. No a v 80. letech toto území dostalo těžkou ránu právě díky změně vodního režimu a kvůli výstavbě domovinských nádrží, které leží proti proudu, ale o těch tady dneska mluvit nechci, přestože by to bylo taky zajímavé. V současnosti tam hospodaří Lesy České republiky, které z té původní lesních závodů si zachovaly jenom tři a jeden z nich je právě lesní závod Židlochovice. Čili tam nenajeli na ten model, který ten obchodní model nešťastný, který se teďka projevil při kůrovcově kalamitě. Nicméně ten model, který tam zachovali, je v tomhle případě ještě horší. Systém obnovy, zejména v oboře, je uspůsoben tomu obornímu chovu. Území jsou káceny a dlužníma se je umožněno i dvouhektarová holina, takže dvouhektarové holiny pod názvem obdělení žebry
pod trochu tvořený jednými dvěma řadami stromů a zase další holoseč, takže vlastně to území je velkoplošně kláceno a pokud jste viděli nějakého takového moderního směhleda, který má prostě, nemá pleš, ale má tady řadané jako čtverečky a mezi tím jsou takový žebírka, tak to je přesně vypadá. A pokračuje intenzivní kruh zvěře. A teď už je v přírodě. Asi symbol soutoku je starodub. To asi je vědecký termín, ale nic mezi nám umývá. Jsou to duby, které tam solitelně rostou na loukách a na nich často bývají hnízda, většinou čáků, bílých, kvalitě bolavek, duňáků, červených duňáků, všechno možné tam najdete. Říká se, že dub 100 let roste a 300 let umírá. A to je přesně případ tady těch starodubů a to jejich umírání není něco, co by jsme tam nechtěli. Naopak, to je přesně to, co tam je tím zásadní věcí při ochraně toho území, jednou ze zásadních věcí. Je tam neobyčejně bohatá fauna obratlovců, a jsou tam zachovalé ukázky fauny a flory, údolní nivy velkých řek se všemi typickými biotopy, máte je tady napsané. Je tam 50 druhů ryb, okolo 250 typů ptáků a 11 druhů boží zelení. Ikona luhu je tady tenhle ten skokán ostrnosti, že samci jsou intenzivně modří, ještě modřejší, než máš to tričko, tak prostě intenzivně modří. Jsou období, teď už teda ne, ale v tom období toho nového páření. Pokud jde o hmyz, tak tam je spousta tzv. Silobitních nebo silobitofárních druhů brouků. Tady vidíte nějaké ukázky, některé z nich znám, třeba toho krasce, roháče. Ani které jsem ani v životě neviděl, přesto tam jsou a patří k toto území jediným místům jejich výskytu v České republice. A kromě toho je tam areál mravence jižního, který jako jediný mravenec vlastně si dělá hnízda přímo ve stromech, přímo v těch starodubech. To znamená, je to podobně jako Ferda mravenec, klasický mravenec lesní, ale žije jako celý život, v podstatě žije na stromech. Tam má nejsevernější hranici rozšíření u nás. Jsou tam i naturové druhy hmyzu. Jak víte, Evropská unie vydala seznamy nebo dvě přílohy. Jedna příloha se týká druhů, které musí být zřizovány území, takzvané evropské významné lokality. A druhá skupina jsou druhy, které čistě jsou chráněny, nesmí být ničeny. Tady z těch naturových druhů, pro které mají být zřizovány chráněná území, tak to je tady lesák domělkový odrazák, což je tedy motýl, páchní hnědy, to je hodně diskutovaný druh a známý z mediálně, tesařík obrovský a velebrud to už není nic, to se mě tam dostalo, myslím, že je bulba. Tesařík obrovský, to je on, jeho výletové otvory jsou tak velké, že tam strčíte palec a ještě si můžete zatočit. Čímž poznáte bezpečně, že se jedná, kde se říká obrovské, protože žádný druh hmyzu takovéhle velké tím nedělá. Zajímavé je to s těmi rybami. Mimochodem, historicky máme taky spolu se Slováky takovou zajímavost, že právě na hranici mezi Slovenskem a Českém, tehdy ještě Československém, byla zachycena největší ryba, víza velká. A vlastně je to jediný nález doložený od té doby nikdy předtím, potom se tam právě na tom soutoku nenašlo a nikdy jinde se v Česku samozřejmě taky od té doby nenašlo. Jsou tam naturové druhy savců a obojí velků, bobr, že to je známá věc, vidra říční se tam také vyskytuje a tůnka ohnívá, je tam už vysloveně vzácně, ale je tam. Pak jsou tam různé druhy rostlin, které jsou buď to tam na jediné lokalitě, nebo jsou velmi vzácné celkově v Evropě.
A jak vidíte, takové typické společenstvo s řezaným pilolistým a vodňákou žabí, které tam tvoří na těch mrtvých ramenech, na těch tůních, taková typická společenstva, která už se nocí vede lidí. Historie ochrany tohoto území, když už se dostávám k té daleké cestě, ještě se vrátím do 70. let minulého století. Původní návrh chráněné krajinné oblasti Pálava, která byla v 70. letech vyhlášena, zahrnoval i lednicko-valtický areál, ten lev, a soutok. Nicméně kolegyně Matilda Jatijová mě informovala, že tohle to narazilo na odpor předsedy MNV, dneska bychom řekli starosty Lednice, který byl komunistický funkcionář samozřejmě a za žádnou okolností nechtěl připustit, aby se lednicko-valtický areál dostal do CHKO, které bylo plánováno, a díky tomuto odporu bylo lednicko-valtický areál navrhované CHKO vypuštěn a přestalo mít smysl tam dávat i soutok, protože by to nebylo propojené. Zajímavostí na celé věci je, že v roce 88, to znamená ještě před převratem, zájezd turistů z NSR odhalil v tomto předsedovi MNV dozorce z nacistického lágru, ten byl posléze zatčen a odsouzen. Většinou se lidi ptají, jaká je úloha osob, dejná. Ono se to tak stalo. Ne, přátelé, tady to byl předseda místního národního výboru, který způsobil všechno to, o co teďka 30 let se má nesnažím. I hned po sametu se vytvořila snaha nebo skupina pro budování triaterálního národního parku. Už od začátku ještě jsme byli Československa, už se teda plánovalo s tím, že to bylo Slovensko, Česko, Rakousko nebo opačně národní park. A že to prostě zemí tak cené, že by to stálo za to takhle udělat. Pak z různých důvodů, jeden byl rozpad Československa, potom přestali mít zájem Rakušáci, tak to k tomu nedošlo. Ten národní park byl taky spojen trošku se snahou nějakým způsobem změnit, vypustit, nebo aspoň snížit hladinu novomnických nádrží. Ale ten vodní režim k tomu způsobí. Ten vodní režim je opravdu invalidní, je těma novomnickými nádržema zcela modifikován a ten národní park je jako takový ztratil smysl. A myslím si, že v dnešní době ten národní park opravdu smysl nemá, aby to splňovalo ty podmínky, které od národního parku chceme. Nicméně přišel náš vstup do Evropské unie a s tím povinnost zapojit se do evropské legislativy. Čehož jsme měli samozřejmě radost, a největší radost jsme měli se směrnice o biotopech, která je velmi striktní a která se dá vymáhat i soudně. Jak jsme se dívali, závisí do zahraničí, jak se tam nevládní organizace soudí se státem o to, zda má to území být chráněno nebo nemá. No a skutečně proběhlo mapování, biotopu mapování druhů, které myslím si, že bylo na vysoké úrovni do dnešek Česká republika dává na vzor. A myslím si, že to mapování samo o sobě, čemu nelze nic vážného vytknout, mě jsme ho jedno z nejlepších, možná úplně nejlepších v Evropě. A z toho vyplynulo to, že nejcennější území musí být chráněno formou nějaké ochrany legislativní. Území jsou to podluží, které zahrnují většinu toho, o čem teďka mluvím. Má tady jakýsi kód, který není zajímavý, rozlohu téměř 10 000 hektarů a navrhovaná kategorie ve vládním nařízení, které toto území, tento mechanismus ochrany, jak si kodifikovalo, tak říká zcela jasně chráněná krajinná oblast, NPR a PR, čili Národní přírodní rezervace a přírodní rezervace. V té chvíli se vynořila jasná myšlenka vytvořit samostatnou CHKO, která by zahrnovala, nebo taky nezahrnovala lednicko-valtický areál,
Každopádně by pokryla ochranu této evropsky významné lokality, soustavy Natura 2000. Zahrnovala by údolí řeky Dyje od Nové Mlýny po proudu a vlastně podél Moravy téměř do Hodonína o celkové výši asi 13 000 hektarů. Chápal měla zahrnout podstatné části dvou rozsáhlých evropských významných lokalit, já jsem mluvil zatím o jednom, a tam je ještě to dva, ale to není nejdůležitější. Celé území obdrželo v průběhu doby několik nálepek, a já schválně říkám, že jsou to jenom nálepky, protože to je biosférická rezervace, v našem zákoně to znamená co? No vůbec nic. Kromě toho tam zahrneme dva mokřady Ramsarské úmluvy, já jsem výhledově předseda Ramsarského výboru českého a musím říct, že praktická ochrana vyplývající z Ramsarské úmluvy je nulová. Část území je také světové kulturní a přírodní dědictví. Tohle je to území, o kterém mluvím. Tady je to tady přitěžno trošku obcí nebo měst, nebo Lanžhod, kde ta ochrana formou chápal, nicmi se nemá, takhle vypadá ten návrh. Takhle vidíte současnou maloplošnou ochranu v tomto území. Jedná se o 2% území, jsou to, která jsou současné chvíli chráněna. Díval jsem se, Praha má chráněno 6%. Tohle z toho území, zdá se tedy, že Praha je cennější přírodní území než Soutok. Což mě překvapuje. Teďka se ovšem stává jedna věc, že v době hrozovlády ministra Chalupy přišlo k tomu, že se změnilo vládní nařízení a to slovo chápalo z toho dopadlo. Naopak tam byly doplněny přírodní památky a přírodní rezervace, to znamená ta nejnižší forma. A bylo řečeno, že se to území má chránit formou maloplošných chráněných území, protože starostové, a je to zajímavý genius loci, opět v tomto případě starosta Lednice, pan Hrava, je zásadně proti ochraně území. A takže se vymyslela věc, která je hodná Járy Cimrmana, a to, že se místo CHKO vytvoří soustava maloplošných chráněných území. Byla by to největší prostě maloplošně chráněná území v České republice. Tady vidíte různé typy ochrany NPR a tak dále, které by to muselo zahrnout. A to zhruba je to, co by nebylo chráněno. Tato forma ochrany je možná, ale obce velmi brzo přišly, že na to, že tohle ta forma ochrany je ještě přísnější než CHKO a že ho vlastně taky nechcou. Takže v čele odporu ovšem proti tomu nejsou obce, ale paradoxně Lesy České republiky. Lesy České republiky si jaksi neuvědomili, že oni jsou ten stát, mimo jiné, který se zavázal při vstupu do Evropské unie, dodržoval evropskou legislativu, a že oni jsou ti, kteří mimo jiné musí prosazovat Naturu 2000. Nicméně vznikly dva návrhy, tohle je návrh agentury ochrany přírody a krajiny, na to, jak mají vypadat maloplošné chráněné území, tady máte různé kategorie, nemusím to zdržovat. A tady je to, co navrhují Lesy České republiky, čím by se prudce zvýšila ochrana z 2% na 7%. Tady vidíte, jak budeme-li brát ty saprocilické druhy, tady je máte latinskými názvy, nebudu to číst, tak jak by pokryl ten návrh agentury, to je ten modrý sloupeček, a jak by je pokryl návrh LČR, to znamená, vidíte, že v některých případech by to, co návrh LČR nepokrylo třeba u Rozálie a Alpina, což je Tesařík Palpský, nepokrylo ani čtvrtinu území, kde se tento problém vyskytuje, u Rováče ani ne 10%. Takže návrh Lesů ČR, kteří by o dřevobytných broucích měli mít ty nejlepší představy, tak je naprosto katastrofální. CHKO je samozřejmě nejlepší forma, nicméně v dané chvíli není v legislativě zakotvená a je třeba sledovat opravdu to vyhlášení těch maloplošných chráněných území, jakkoliv je to paradoxní, ale to CHKO v budoucnu jistě by
vyhlášeno být mělo, protože jedině tohle může zajistit, může mít vlastní správu, má tam státní správu v sobě obsaženou a teprve takto obhospodařované a opečovávané území může to nějakým způsobem zajistit. HKO tedy bylo díky ministrovi Chalupovi vyhozeno a teďka se jedná o tom, jak bude vypadat tam ochrany maloplošní území. Buď to teda bude tak plošná, jak se tam ukazovalo, anebo to bude podle návrhu LČR, ale pak se v podstatě jedná o podobu. Tady vidíte právě tu soustavu maloplošních chráněných území, jak je teda rozdíl mezi HKO. Tady by to vypadalo jako HKO a byla by tam zonace běžná chráněných území tohoto typu HKO. A tady je forma ochrany, maloploš. Vidíte, že se to nějak výrazně netluče a že samozřejmě ta možnost, že se tady vyhlásí maloplošná chráněná území, které se pak z větší části dostanou do první a respektive druhé zóny, tady pořád je. Tohle asi přeskočím. Tím, že jsme vstoupili do Evropské unie, tak jsme se zavázali, že každá evropský významná lokalita bude mít náležitou ochranu. Po okamžiku, jak se toto dostane do úředního listu Evropské komise, což se stalo v roce 2008, tak má každý stát 6 let přechodné období na vyhlášení ochrany. Pokud to území není chráněno, například Šumava, bylo chvíli, kdy se dostala jako EVL do seznamu, už byla národním parkem, to znamená, ochrana tam byla. Jaká se z toho vytvořila, to je zase jiná diskuse, ale byla tam legislativní ochrana. Tohle území, jak se vytvořila, legislativní ochranu nemá. A tato doba hlavně vyplynula v roce 2014. Já jsem poslal teda na komisi stížnost, řekl jsem si, otestuju si, jak to teda vypadá, jestli ta komise opravdu funguje. Komise fungovala, ale dvakrát mě odpověděla, pak se odmlčeli, takže jsem si musel stěžovat, existuje instituce evropského ombudsmana. Tam byla nějaká paní, která byla slovensky, takže jsem se s ní krásně domluvil. A evropský ombudsman to řeší velmi neformálně. Telefonovali se mnou, pak telefonovali s komisí, pak znovu telefonovali se mnou a pak mě mailem oznámili, že komise to pokládá a začne konat. Ombudsman posunula dál a proto v roce 2018 Evropská komise zahájila z ČR takzvané pilotní řízení. Pilotní řízení je něco, co předchází infringementu. To pilotní řízení je děláno tak, aby nutně muselo skončit nějakou pokutou a je tam větvení. Ten stát dostane nějaký náhradní termín, splní ho a pak se mu pak vše odpuštěno a nebo ho nesplní a pilot se automaticky překlopí do infringementu a tam prosím vás jsou to pokuty, které jsou v řádu prostě 10 000 eur denně. No a to je zhruba všechno, já vám děkuji za pozornost, ale hlavně za podporu a pokud podporujete ochranu soutoku, tak si to nenechejte pro sebe. Děkuji. Děkujeme. Jednu dvě otázky. Jak je možné, že si nás vrátil do takých čias pred 30 rokov, kdy Pavlovou tak tam angažovali? Prvými ďalšími. Ja by som ťa chcel, čo by som sa trošku poupravil, keď ste boli, že po sametu, ono to vzniklo pred sametem, tá idea toho trilaterálneho národného parku, to si dva roky predal, detail. Jeden racionálny dôvod, čo mohol mať ten lenivý starosta, je, že ste mal všetky iné dôvody, sú bobry. Pretože vieme, že tam je asi najväčšia bitka medzi ochranou prírody a pamiatok v tom lednickom areáli, že je tam obrý vidú stromy, takže teoreticky by sa takto dalo dovoliť, že bojuje proti ochrane hypotéza. Ale čo je najdôležitejšie, čo som chcel povedať, že či ste predčasne nerezignovali na tú videu predsa nejakého, hoci aj menšieho národného parku,
po vzore toho rakouského, dunajského a toho podí. Teda zvedlo na to, že či to má hodnoty v smysle IUCN a od ktorej kategórie by to spadlo a podobne, ale my sme sa toho stále ešte nestali, až to budem práve hovoriť trošku v tom následujúcom vstupe, ale že minimálne to územie nad Bratislavou po rakúsku hranicu, ktorá logicky nadväzuje, ktoré územie nadväzuje na Rakúsky národný park a nezmyselne vlastne končí ten rakúsky tou štátnou hranicou a nakoniec aj tá Niva Moravy je solidne zachovaná, taká pohraničia rok, ktorý už 40 rokov strážili vzorne a tým pádom aj tento soutok by sa tam samozrejme dal integrovať. Ale ešte dôležitejšie dôvod, preto vznikla idea národného parku Podunaj, čo pravdu povedať bola takticko-strategický, že my sme tým chceli vlastne čeliť tomu megalomanskému projektu sústavy vodných diel Gabčíkov nad Marou. Takže sme nechceli stále hovoriť, že nie. Keď sme povedali, sme za národný park, ktorý by ale v podstate znemožnil tú realizáciu tej sústavy vodných diel v tom plánovanom rozsahu. Čiže či aj boji proti kanálu Dunaj-Podrava nie je taktické presadzovať podobnou cestou znovu oživenie tej idei Národného parku a povedať, tak bohužiaľ nemôžeme súhlasiť s tým kanálom aj preto, že tu je predsa navrhnutý Národný park. A môžete sa opriť o tom 32 rokov starý návrh, ktorý je stále platný a ktorý bol vypracovaný podľa metodiky vlády na vyhlásenie Národných parkov, takže to je stále hre, tento návrh. Nikdy nám nepovedali, že nie, ale ani že áno. Takže ja si myslím, že tá idea toho Národného parku je samozrejme jako možná, ale já jsem v téhle chvíli z důvodu taktický zcela proti. Ve skutečnosti by to znamenalo, že dnes už velmi dobře připravené a rozehrané prostě jednání ohledně ochrany soutoku formou maloplošných chráněných území by se zahodilo nebo založilo. Pak by se řekl, to chápal, už jsme taky měli připravený a taky dáme do šuplíku. A teď se budeme věnovat národnímu parku. A teď by se prostě věnovalo dvouleté úsilí, kdy prostě všechno, co je 30 let staré, tak už je samozřejmě v pase, tak se musí dělat všechno znovu, podle nové situace. A dva roky by se bádalo na tom, jak udělat národní park. A tím by se to zdrželo a já myslím, že jsou někteří lidi, konkrétně je to inženýr Vyšehrál, který zvládne tzv. Biosferické rezervaci Dolní Morava, který by to velmi uvítal. Tam totiž jako z hlediska lesníků, z hlediska těžařů nafty, z hlediska těžařů z Kerkopisku, který tam mají svoje zájmy a z hlediska starostů některých obcí, je tam prostě zjevný zájem to území ochranu přírody tam nepřipustit. A oni ví, že to není možné prostě se takhle postavit a říct, ne, my nechceme ochranu přírody. A tak volí jenom tak typu a totiž to neustále to odkládá. A nejlepší odklad je prostě pod záminkou, že my chceme ještě lepší ochranu, než tady navrhujete vy. A to bohužel už teďka jde, protože a já jsem v téhle chvíli se stal největším bojovníkem proti vyhlášení AKL a proti vyhlášení národního parku. Protože říkám, napřed vyhlášíme maloplošky, pak třeba CHKO. A pak třeba i ten národní park, například národní park podlíbil napřed CHKO. Že? Ve chvíli, kdy jsme za to táčili, jsme věděli, že národní park nemůže projít, tak se připravovala a podařilo se vyhlásit CHKO. A ta byla potom jasným podkladem pro národní park a bylo to všechno už o několik kroků dopředu. Takže já říkám, že nejsem úplně pravý, ale v téhle chvíli působím jako zavedený nepřítel národního parku. Já mám jenom technicky k tomu, ten plán toho kanálu je mimo tohleto území. No ale vodu vybral jsem. No to radši nechtějí vyprávět, jak dobrá vodu. Jako. Oni budou přečerpávat vždycky na tom, na každém tom zima jde zase zpátky nahoru a přitom ještě na tom budou mít miliardy ročně korun jako zisku. Tak to je tu mobilé, ale to je jedno. Takže myslím, že širší priestor pre ďalšie otázky potom na záver v tom bloku diskusie. Tak ja ďakujem pánu doktorovi Mojmirovi Vašinovi.